Chlapi vůbec netuší, proč jsou na světě. A my jsme tu od toho, abychom jim to vysvětli. Ole, mám stádo. Moje stádo. Já jsem pastýř, který hlásá lásku k dobytku. Já jsem Julia. Jan, ahoj. Eriku, prosím tě, přece pochop, že není normální, že mi nechceš říct, kam jedeš. Tak se s tím do prdele smíř. On mi řekl, že mi to neřekne. Že má na to právo. Právo? Svoboda dorazila! Příroda volá! Jedem! Čím víc volnosti, tím častější rebelie. To se učí v prvním ročníku. Ona se proti mě spojila s policií ČR. Prosím tě, uklidni se, ano. Ty se chováš jak STBačka. Uklidni se.